Podkrušnohorský zoopark už tento rok uvítal více než 200 tisíc návštěvníků. Jubilejním 200 tisícím se stal jeden z členů rodiny malých, která si do zooparku přišla ukrátit čas. My teď máme čas, než právě manžela pustí od zubaře, tak jsme si řekli, že ho využijeme tady v zooparku. Maminka se synem dostali nejen tašku plnou dárků, ale také překvapení v podobě netradičního zážitku. Čeká je teď prohlídka a krmení našich zvířátek. No, syn bude mít velkou radost, určitě. Zatímco v předchozím roce byl jubilejní návštěvník místní, tentokrát maminka se synem přijeli až z hlavního města. Já jsem původně z Chomutova, ale bydlíme v Praze a sem jezdíme za kamarády a za rodinou. A když jsme tu, tak občas se ukážeme tady v zooparku. A protože součástí odměny je i permanentní vstupenka do zooparku, zdá se, že rodina malých bude Chomutov navštěvovat častěji. To určitě potěší i vedení podkrušnohorského zooparku, který tentokrát uvítal jubilejního návštěvníka později než obvykle. Na návštěvnosti zooparku se samozřejmě hlavně v jarním období projevily povodně, které tady byly v severních Čechách, a taky špatné počasí. Slunečný podzim prý návštěvnosti sice pomohl, ovšem ztrátu z jara a léta už se zooparku dohnat nepodařilo.